Tak já vás vítám u další lekce. Dneska si ukážeme, jak některý addon byli přídavek do Blenderu stáhnout z internetu, jeho v Blenderu aktivovat a také si potom ukážeme, jak s tím daným, který si dneska vybereme, pracovat. Tak, dnešní addon bude Blender Kit. Je to takový addon, který vám umožní přidávat objekty rovnou vytvořené, které vlastně má jakoby ta knihovna stažené v sobě. Tím pádem dalo by se říct, že to je taková knihova objektů, materiálů a dalších věcí, které lze rovnou přetáhnout buď to na objekty ty materiály, anebo ty objekty přímo přetáhnout rovnou do scény. Když modelujete některou scénu detailní a nechcete se, jak to říct, zabývat každým jednotlivým objektem zvlášť, abyste ho vlastně dělali vy, tak stačí udělat tu hlavní scénu nebo ten hlavní objekt a ty dodatečné vlastně naimportovat vlastně z nějakých předvytvořených modelů. Tak se rovnou na to vrhneme, jak to stáhnout. Půjdeme na Google, napíšeme si blenderkit.com. Zde nám vyskočí možnost download BlenderKit, klikneme na něj a klikneme zde na download. Až se nám daný zipový soubor stáhne, tak vlezeme do Blenderu, klikneme na Edit, Preferences a jsme zde v Adonech. Klikneme na Install, přesuneme se tam, kde se náš daný addon nachází. Já ho mám zde, kliknu si na něj a dám Install addon. Kliknu vlastně na celý ten zipový soubor, nic neotvírám, neklikám na žádný vnitřky, kliknu na ten zazipovaný soubor, on si to Blender vlastně přelouská sám. Až toto udělám, tak se vrátím zpátky, napíšu zde Blender Kit. A zde se mi zobrazí buď toho, že budu mít aktivovaný, nebo ne, ale když tak si ho aktivuji. Když, když máme Blender Kit, stáhnutý a aktivovaný v Blenderu, tak si můžeme ukázat, k čemu vlastně je a co vlastně umí. Zde si vytáhneme šipku a vybereme si zde záložku Blender Kit, což je vlastně to, co jsme si nyní přidali. Začneme s modely. Například budeme si chtít udělat scénu, kde budeme chtít mít nějaké kameny a stromy. Tak plochu si uděláme například sami, že si vytvoříme nějakou plochu a budeme na ní chtít dávat stromy, kameny, možná nějakou horu, vidíme. No, tak zde rozklikneme možnost psát, co chceme vlastně najít a začneme psát. Napíšeme kameny, takže stones nebo stone, dáme hledat a vidíme, nahoře se nám zde zobrazily kameny. Je zde spousta Placený, placeného obsahu, ale pokud si za ně nechcete platit, tak je zde i spousta toho zadarmo. Takže stačí dát zde Search Filters a vybrat Free First. Vybereme Free First a vidíme, že se nám zde zobrazuje, zobrazuje opravdu velké množství modelů, zde máme nějakého kamenného volema, ono to vlastně hledá podle toho, co jsme tam napsali. Tyto asety je možné vlastně používat, pokud Vím správně, kdybyste vlastně to chtěli používat pro nějaké vaše hry, které by šly do produkce normálně ven, nebo pro nějaké scény, které byste publikovali, tak si myslím, že ve smluvních podmínkách je něco jako, že ty dané objekty můžete používat, ale nesmí se k ním člověk jednoduše dostat, což by znamenalo, když pošlete celý soubor, tak se k němu člověk může jednoduše dostat. A když uděláte vlastně nějakou animaci nebo render a člověk nemá možnost dostat se do těch souborů, vlastně přímo k tomu, k tomu objektu, aby si ho mohl vytáhnout, tak by to mělo být vlastně v pořádku. Já si myslím, že tam je přímo něco, jako že to nesmí být snadný, že jako jednoduše k se k tomu člověk dostane. Tím já si myslím, že jako když to bude někde i v herních asetech, tak by fakt záleželo na situaci, bylo by dobré to potom problém s nějakým uh, z vaší firmy nebo s někým, s kým tu hru děláte, a probrat si ty právní věci ohledně toho blenderky. To myslím si, že to budou mít na stránkách nebo je můžete kontaktovat. To je jedno. My si zde vybereme nějaký kamenný objekt, například zde prostě obyčejný kámen, a takhle ho jenom chytneme a přetáhneme ho vlastně do, do scény. Vidíme, že se nám zde importoval. Přiblížíme si na něj a je docela kvalitní. Jelikož nemáme renderovací režim, tak nevidíme vlastně ten materiál, tak jsme se do něj přepli. Vybereme si klasicky náš renderovací engine cycles. Já si vyberu teda GPU, což už jsme si ukazovali. Z tohohle světla udělám světlo jako slunce. Dám mu sílu 2. A můžeme se kouknout. Máme zde pěkný detailní kamínek. Tak, Můžeme s nich přenést víc, samozřejmě, nebo je normálně duplikovat pomocí Shift D. Je to na vás. Vrhneme se na další, například stromy, tree, a vyskočí nám zde různé stromy. Tenhle vypadá pěkně, tak ho sem dáme. Máme zde pěkný strom. Zduplikujeme si ho, Takhle si s ním nějak pohnem. Tak. A teďka si můžeme rovnou ukázat i důležitou zkratku, rozdíl mezi Shift D a Alt D. Když dáme Shift D, tak se vytvoří přímá kopie toho stromu a budeme mít za větší počet těch bodů naší scéně. Což při velkém množství kopírování takhle detailních objektů, jako je například tento strom, Může být problém a může na to začít sekat počítač. Tak je lepší dát Alt D, což vlastně udělá kopii, ale ta kopie je identická vlastně s tímto stromem. Takže kdybychom na jedné z nich změnili nějaký bod, tak se změní i na všech ostatních. Tím pádem on si pamatuje jenom pozici, jako skopírování a nemusí si pamatovat všechny body zvlášť. Takže tady máme některou, nějakou scénu, vidíme, stromy jsou docela, docela detailní, pěkný, když si smažeme tady ty věci vidíme, už začínáme tvořit nějakou jednoduchou scénu z kameny. Jasně, je důležité potom vybrat nějaké variace těch stromů, kamenů a takhle, ale o to tady dneska nejsme a ukážeme si i rovnou druhou část tady materiály. Já například budu chtít tomu dát materiál trávu, tak si napíšu grass. Vyberu si nějaký materiál, který si mě zde líbí, například tohle, přetáhnu to jenom na ten svůj objekt, ono se to stáhne a aplikuje se mi to na na tu moji plochu nebo na ten můj objekt. Ještě bychom chtěli například nějaký porost, tedy grás jako model, tak si vezmeme grás a můžeme si to tady takhle hodit. Jednoduše nějakou tu travičku, a jde o to, že vlastně jsme teďka schopni vytvořit nějakou zajímavou scénu nebo pozadí naší scény e, s detailními a fakt popracovanými objekty nebo materiály, které vlastně nemusíme tvořit sami. Samozřejmě je to individuální, někdo preferuje vlastně si ty e, všechny materiály a objekty tvořit sám, ale když děláte opravdu hodně scén, tak si myslím, že ideální je ty hlavní materiály si vytvořit sám, aby to bylo vaše identické dílo, vlastně o tu vestru tam jde, ale ty věci v pozadí, kdybyste měli tvořit každý, je, každý detail, každý barák, každou, každý strom zvlášť, aby to vlastně bylo celá ta scéna vaše, tak si myslím, že to není úplně pointa toho Blenderu. Vy si můžete samozřejmě udělat některé stromy vy uložit si je a potom je importovat jako objekty, ale myslím si, že tady to je dobrá pomůcka minimálně pro začátečníky, kteří chtějí udělat nějaký větší projekt a nechtějí modelovat každou věc zvlášť. Potom zde máme, jak vidíme, nějaké další možnosti, jako scény, že rovnou importujeme celou scénu. Vidíme, když dáme zde append OK, tak se nám scéna importuje. Máme zde scénu pro nějaké hodiny a vidíme, že jsme schopni takhle rovnou nějaké přednastavené scény importovat. Například, kdybyste tady chtěli si udělat nějaké logo s kameným pozadím, tak to importujete. Jo, vidíme zde, že máme vlastně nějakou scénu, která je už připravená, optimalizovaná pro render, jak světlem, tak pozadím nějakým materiálem, a my jenom můžeme kliknout zde na text, editovat ho, napsat si tam vlastní text, jako ahoj. A budeme schopni si to vlastně vyrenderovat s vlastním nápadem, s vlastním textem. Ale jak říkám, to asi není pointa takhle kopírovat scény a jenom přepisovat. Takže já to moc nepoužívám, ale může se vám to občas hodit, například pro inspiraci nebo pro nějaké doplnění vaší scény. Potom jsou zde HDR, nebo jak se to vyslovuje, a to je vlastně spíš osvětlení nebo pozadí vlastně kolem vás. Když bych vybral toto, stáhnul to, tak vidíme, že se nám na najednou osvětlení změní a je to vlastně jak dopadá světlo v té dané oblasti, jak kdybyste tam měli například víc těch sluncí nebo podobně. Tak to zatím chápu já, ještě jsem se v HDRs moc nehrabal ale beru to jako takové globální osvícení vlastně té mojí scény. No a potom jsou zde brushes, to jsou vlastně pro ten, to jsou vlastně vlastní štětce vytvořené vlastně lidmi asi, nebo nějakými bývojáři pro ten sculpting, který jsme si ukazovali nedávno. Tak já doufám, že vám to něco přineslo, že budete schopni vytvořit nějaký scény. Byl bych moc rád, kdybyste si zkusili pomocí tohohle přídavku vytvořit nějakou scénu a klidně mi napsat na mail, nebo mi na mail poslat, já jsem moc rád kouknu, co jste byli schopni vytvořit, jenom za pomocí tohohle Blenderkitu, nemusíte vůbec nic modelovat, když by se vám chtělo, tak ten hlavní objekt namodelujte, ale myslím si, že by to mohlo sloužit jako pěkný procvičení, udělat si vlastně vlastní scénu, jenom pomocí tady těch Blenderkitových modelů a materiálů. Tak se mějte zatím!